My v tuto chvíli máme u mikrofonu Lindu Fuchsovou, kterou vítáme ve studiu Sporty TV. Gratulujeme k prvnímu bodu v této sérii a rovnou se zeptáme na první pocity po vítězství nad Chodovem. Dobrý den, zdravím, moc děkujeme. Pocity jsou to skvělý samozřejmě, furt je to jenom jeden bod, prostě jsou potřeba čtyři, ale je to úžasný první krok a myslím si, že jsme si tím dokázali, že to prostě půjde. My jsme se o přestávce ptali vaší kolegyně a spoluhráčky Sofie Gocové na využití té přesilovky, která byla velmi důležitá. Jak vlastně vnímáte ty přesilovky, protože v první sérii to nebylo ono, dnes to vypadalo, že vám to lepilo dobře. Myslím si, že se s tím trošku dlouhodobě trápíme, na druhou stranu máme s tím konzistentní trénink, trénujeme to hodně, několikrát týdně a jsem ráda, že se nám to konečně vrátilo a věřím, že to není naposled. A ještě jedna otázka, na konci tam byl velký pres od Chodova, kdy oni vlastně odvolávali brankářku a byli tam na vás v přesile. Jak se vám podařilo takhle udržet si vlastně tu koncentraci a to, že jste tomu presu odolali? Myslím si, že jsme věděli už vlastně v moment, kdy jsme vedli 3-2, že určitě do presu budou a oni jsou na pres hodně silné, takže jsme se na to museli připravit, udržet se v hlavách v klidu, což se nám povedlo, za což jsem moc ráda a určitě tam potom se pomohlo to vyloučení, díky kterému jsme mohli dohrát na balonu a ještě jsme vlastně střelili další branku. Lindo, my vám moc krát děkujeme. Gratulujeme k zisku prvnímu bodu v této sérii a těšíme se na pokračování tohoto krásného klání. Moc děkujeme.